Nezisková pacientská organizace Mama Help pomáhá pacientkám s rakovinou prsu a jejich blízkým již téměř 19 let. Ač se věnuje mnoha dalším projektům, stále zůstává primárním posláním provoz sítě 8 denně dostupných Mama Help Center, kde sami vyléčené a proškolené pacientky v roli terapeutek v přímém a bezpečném prostředí poskytují individuální, bezplatné poradenství a podpůrnou péči. Tuto funkci samozřejmě plní i Hradecké centrum. V té ordinaci onkologické často není prostor, čas na to, aby lékař nebo sestra individuálně s každou pacientkou hovořila, a proto pro tyhle ty ženy jsou naše dveře centra našeho otevřené vlastně od pondělí do čtvrtka. Já tady jsem vlastně úplně od začátku, takže mě ta organizace jako taková nepomohla. Já už jsem přišla, když se vlastně zakládala tady ta hradecká organizace, tak už jsem přišla jako pacientka, jo, která už byla, já nevím, 7 roků vlastně po léčbě. Jo, tak jsem přišla už jenom vlastně, abych pomáhala těm dalším. Na podporu služeb Mama Help vznikl také nový spot, který v těchto dnech společnost představila. Čím je ta Markéta tak výjimečná? Před lety porazila rakovinu prsu, se kterou dnes bojuje Alice. Markéta pomáhá Alici se vším, co tato nemoc přináší, a dnes se k ním připojí i Tomáš. Služeb Hradeckého centra využilo za dobu jeho existence již stovky pacientek.